Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 6 prázdný obdelník a tuto stranu dokončíme druhým cvičením. Otevírám a prohlížím si zadání a tady si nejsem jist, jestli toto zadání dokážete samostatně přečíst, tak já vám pomohu. Prohlížej první cvičení a napiš. Proč bych měl prohlížet první cvičení? No, uvidíme. Míla má a já nevím kolik koleček a nevím kolik hvězdiček. Aha, takže já musím zpátky do toho prvního cvičení a najít si řádek o míle. To je tady. A zajímá mě, kolik má. Koleček a kolik má hvězdíček. Koleček má. Kolečko má jedno a hvězdíček pět. Takže se vrátím do cvičení a doplním. Jedno kolečko, pět hvězdíček. Fajn. Tak jdeme dál. Ela má. Hm, a my nevíme. Takže zase zpátky a hledáme Elu. Jo, to není zas tak těžké, že ne? Hm? Je to hned tady. Takže, kolik má koleček a kolik má hvězdíček? Žádné kolečko a šest hvězdíček, abych si to zapamatoval. Takže, žádné kolečko, nula koleček a šest hvězdíček. Tak, no a co kdybyste. Tu mámu, protože tady je napsáno: máma má, zkusili sami. Tak já vám to tady přepnu a hledejte. Chvíli počkám. Tak kdy pak jste našli tu mámu? Všimáte? Mm -hmm. Tady. A zjistili jste, že má dvě kolečka a čtyři hvězdičky. Tak, vracíme se. Dvě kolečka a čtyři hvězdičky. Bezva, pro jistotu. Pro jistotu. Jo, já si myslím, že to máme správně. No a teďka můžete pracovat s tímhle cvičením ještě dál. A já se vás ptám třeba, kdo má čtyři kolečka? Našli jste čtyři kolečka, má. Ála, uh -huh. uh, Kolik hvězdíček má Ema? Máte? Tady je Ema a ptali jsme se na hvězdíčky. Takže jednu. No tak tady je takové jejich možností uh, nějakých úloh. No, já si myslím, že se s tímhle tím ještě hodně zabavíte.